To natáčení posledního dílu proběhlo teďka uh, asi týden a půl zpátky. Ano. Bylo to pro vás dojemné, že jste musel skončit takhle? Náhoda tomu chtěla, že jsme ten poslední díl opravdu točili samostatně v jeden den, protože abyste rozuměli všechny ty díly, těch je pět, které točíte, tak ty se točí vždycky ve dvou dnech. To znamená první den tři díly, druhý den dva díly. A my jsme si ten poslední nechali samostatně na ten jeden den. To znamená první den jsme natočili všechny čtyři. Tak už když jsem šel do studia, tak už jsem cítil nějaké chvění a jak se znám, tak jsem se bál ty poslední věty. To je to mějte se fanfárově. A když budou diváci pozorní, tak už u toho slova fanfárově jsem trošku zamutoval, tam se mi trošku roztřásl hlas a určitě tam uvidí takový lesk v tom oku, protože hned poté vlastně se tady objevila slzička a má to tak být, že to bylo opravdu naposledy.